Jít do pekla a za 50 korun si užít večerní koncerty byl plán sobotního večera 23. listopadu 2013 asi 80ky převážně mladých lidí z Hranic, ale i z Aše. Klub ukrytý pod pódiem Hranické Soklovny přivítal 4 kapely. Celý večer začal svým vystoupením multiinstrumentalista Nick a umění na klavír, ukulele a basovou kytaru dokreslil prezentací vlastních fotografií. Atmosférická alternativní hudba ašského muzikanta pohltila spoustu lidí. Nicka vystřídali plzeňští Amores Perros. Stále populárnější punkrocková kapela prezentovala především své poslední studiové album 4 netopíři z minulého roku. Fanoušci nenechali kapelu vydýchat a doprovázeli ji celým setem. Přibližně v 11 hodin spustila svou smršť rock'n'rollových a punkových riffů doprovázených vtipnými texty kapela Humbug. Františku lázeňští švihláci rozhýbali všechny příchozí, kteří je nechtěli pustit domů, a kapela přidávala jeden hit za druhým. Předposlední kapelou bylo místo pro vzpomínku na Ivana Martina Jirouse, českého básníka, který zemřel před 2 lety a přibližně rok svého života strávil právě v Hranicích. Jako poslední zahrála pražská kapela Lihové milice. Punk doprovázený angažovanými i vtipnými texty bavil tančící publikum až do pozdních nočních hodin. Za povedenou akcí stojí Jakub Stránský a Štefan Tučný. Další peklo čeká Hranické na začátku příštího roku.